Čau lidičky. Čau. Nazdar lidi. Dneska nám přišel stabilizátor pro smartfony. Vineblend. Dvojka. Jo. Takže si ho představíme a pak budeme ještě ven něco s ním natočit. Uvidíme, jak to bude. No už samozřejmě. Takže můžeš to pomaličku odbavovat. Jsem zvědav, jestli bude nabitý, nebo jestli ho bude muset nabíjet. Takže aj nějak musí nabíjet? No, on funguje vlastně jako powerbanka. Protože má, víš, jako svasově baterii, která ti vlastně pak pomáhá, to, aby to fungovalo všecko. Protože on má elektronické ty... Cože, já si myslím, že to je normálně prostě. Ne, to je elektronicky řízený. Je to 3 osí, to znamená, že má 3 takové jakoby ložiska, na kterých se to otáčí různýma směrama. To nechytíš ty nervy. Tak, pozor, jak to nechce střebrat. Tak, ono to je jako pouzdro udělané. To je super. Počkej, to je pouzdro. Takže oni udělali, vidíte, udělali z takového tvrzeného polystyrenu, docela pevného, udělali krásné pouzdro. Ty pouzdro, protože nechám. Tak, vidíte, to je takhle krásně. To zabalili. Tak. Tady tohle je nějaká krabička. Tady bude určitě kabliček asi na nabíjení. Oni to tak hezky všechno zabalili. Ano, tu těch kabličků je plno. Tady je šňůrka, kabel na nabíjení. Je tam klasická, nevím, jestli to ostří. Je tam klasická, no, taková mobilová, nevím, jak jsme mini. Jo, tu jsou různé. Jo, to je na mobile. Dali k tomu různé. Jo, je tu i na C, vidíte. A můj ani. USB-Cčko tu je, jich to víc, no, takových. Jo, iPhone tu vidím, dobrý. Tak to je super. Jo, co, budeme používat, nebo? Tak, tohle začneme tímhle nejjednodušším, to je vlastně trojnožka. Která se dá položit na zem, tady se našroubuje a vlastně funguje to takhle jako stativ. Tak, teďka musíme zjistit, kde se to zapíná. Jo, počkej se. I držák na GoPro a tak, tak to nemá žádný držák na GoPro, to musíme říct hned na začátku. Prostě je to jenom na telefony. Není to, že? Nebyl tam žádný. Psali, že tu je prostě šroub, zavitový, klasický a nikde tu nic takového není, no. Je to prostě jenom takový držáček. Tak tady je takový super tlačítko zepředu.
má to tlačítko, ale na mě. Tak. A to, když se zmačkne, to si zaměříme třeba na tu nastěnku a držím to tlačítko, jo, takže kam jedu, tak tam to prostě směřuje na to tlačítko. Tady je ovladačka. Doleva doprava, nahoru dolů. Teda funguje jako prostě super. Tak, a teďka to je důležité tlačítko, tady to ukážu. A s tím se dělají různé jako systémy, v kterých on pracuje. Když to zmačknu dvakrát, tak zaměřuje nějak tak jako, jo, že lítá nahoru dolů. Když to zmačknu třikrát, tak funguje, tak on otočil, teďka natáčí nás. A když to zmačknu čtyřikrát, tak zase nějak jinak funguje. A musíš to napojit na Bluetooth. Že? Tak, přehodíme to zpátky. Jo, on se propojený přes Bluetooth, to je jasný. Že vlastně jo, když tam dáte kameru, jako když tam jsme dali tento GoPro, tak museli jsme tady ten knoflík vždycky zmačknout čtyřikrát, jinak to samo vypínalo. To a teď nevíme proč, jestli to bylo kvůli toho, že to GoPro je lehké a on si myslel, že tam nic není. A nebo jestli to bylo kvůli toho, že to GoPro nemá Bluetooth a nespojilo se s ním, to nevíme, jo? Tak to zmačknu znova čtyřikrát. Tak. Teď už by tam zase měl, jo, najet ten režim. Oho. A jinak jako dobrý, že? Funguje skvěle. Funguje i jako nabíječka, že má svoje baterii. Dá se tady přes ten čudlík připojit kably, které tam byly a dobíjet s tím telefon během natáčení nebo i kamerou. Zrovna zase na GoPro tam kabel není. Je tam, jsou tam tři různé kabely, ale zrovna na GoPro tam není, že? Takže jo, no, tak se rozloučíme s nima už. Myslím, že už to je všechno, co jsme chtěli říct k tomu. No, dáme tam ještě potom nakonec nějaký ty... Zkus to udělat to, co já, jo? Dáme tam nějaký... ještě zaběry jednou z toho zpomalené třeba tak a to. Matěj tam jel na koloběžkovice, běžel jsem před ním, tak tam to docela stíhalo dobře, že? Tak já zatím. Nazdár! Ty půjdeš pomaličku doleva a pomaličku doprava, jo? Jenom tak půjdeš, jo? Pomalinku. Můžeš i s tím křeslem přes. Jo? Takže ještě jsme tu přišli, zapomněli... Ještě jsme vám zapomněli říct jednu věc, kterou to umí, tady tohle zařízení, strašné. Ten gimbal je to ruka, no, já nevím, jestli to říkám přesně, ten stabilizátor budem říkat. A umí to rozpoznávat obličeje a potom to má perfektní zaměřování, takže to vám ukážu. Takže tu se zmačkne tohle, tady se to potvrdí, potvrdíme a ono to už vlastně samo, Matěj, zkus se pohnout, jo, jako, když jak se Matěj, když někam jde, tak prostě pomalej, nestíhá to, zkus zpátky, jo, Matěj jde zpátky a stabilizátor ho furt sám sleduje. Jo, to je nahoru přesně. Zkusí tady ke mně. Tak, teď jsem mu utekl už. On zase takový dobrý není, ale je parádní, no. Počkej. Já mu trošku pomůžu. A, už tě zase našel? Tak, už tě tam má. Takže vlastně mu nejde... Nejde utec. No, jo, zakrát si za oči a on to hned
Hned toto, no ale prostě je to tam, takže je to tež super, že? Tak jo, čus. To už je asi tak všechno k tomu, že?